OWC, jinak česky řečeno pracovní kapitál, je v podstatě vizitkou každého správného hospodáře. Ukazuje úroveň práce s finančními prostředky a efektivitu jejich využití. Operating working capital je vlastně finanční termín pro peníze alokované ve zboží. Pracovní kapitál není nikdy tak nízký, aby nemohl být ještě nižší. Naše oddělení přispívá k tomu, aby OWC bylo co nejnižší, zejména tím, že poskytuje správnou zpětnou vazbu ostatním oddělením, které mají přímý vliv na to, jak ten ukazatel OWC snižovat. My jako prodejní tým můžeme vstoupit do snižování pracovního kapitálu 3 způsoby. Snižování skladových zásob, převážně mám na mysli zvyšování rotace našich skladových zásob, dobré plánování výroby prodejů pro logistické oddělení a potom společně vymýšlíme, jak zvýšit rotaci u určitých výrobkových skupin. Pro naše oddělení ukazatel Operating Working Capital je důležitý, protože máme na starosti výši zásob v naší firmě a vázanost kapitálu na tadyhletu výši zásob. Vlastně peníze, když leží, tak dá se říct, že nejenže nevydělávají, ale stojí další peníze. Zoptimalizovali jsme počet výrobků v našem produktovém portfoliu, abychom snížili počet skladovaných položek. Ten OWC to je prostě tam jde o to, že mít co nejnižší skladovou zásobu, ale zase tak, aby jsme uspokojovali pořád dodavatele, aby jsme tak nějak jako, aby to zboží rotovalo tak, jak má, plynule prostě, aby tam nebylo přezásobeno a zase, aby jsme neměli prázdný sklad. Je to důležitý, protože se jedná o optimalizaci skladu, abychom neměli ani málo zboží, ani moc. Dělejte, já vám asi napůjčím naše dečko a byste mohl nějak do konce doby jako obsluhovat, co říkáte? Snažíme se lépe poznat naše zákazníky. Určite česká slovenská pobočka, ako tým, že Slovensko je o dosť menšie ako český, tak málo význam, aby sa to spojilo a vlastne ako je to zásobované práve z tých Čiech, čím sa šetria akoby náklady vlastne na všetko. Já jsem se osobně snažila komunikovat hlavně se svými dodavateli, takže vlastně optimalizovat tu výrobu i na základě toho, že máme výkyvy v prodejích a tím optimalizovat právě ten sklad. Já teda konkrétně jsem se snažila dodavatele dávat informace o otevřených objednávkách, pak o našem aktuálním stavu skladu a vlastně o vývoji prodeje v čase, protože ten se vlastně mění celý měsíc a na základě toho jsme pak dávali nové objednávky a tím jsme optimalizovali sklad. Tak co nabídnete když bych chtěl dělat nějakou hezkou zeď? Hezkou zeď, no tak jako otázka jako interiér, exteriér. Já bych řekl asi 3-4 takové základní charakteristika úspěšnosti tohoto projektu. Za prvé je to komunikace. Komunikace tohoto projektu na všech úrovních, nejen managementu, ale celé společnosti. Za druhé přesvědčení lidí o jejich zapojení. Za třetí jejich zapojení a jejich elán, který je nezbytný k dosažení těch výsledků. A potom samozřejmě odměna lidí za dosažené výsledky. Tak cíle jsou vždycky ambiciózní a samozřejmě potřebujeme se dostat ještě výrazně níž, protože určitě ta platební morálka není úplně optimální. V druhé polovině minulého roku jsme zavedli nový report, který se jmenuje Weekly List, kde jsme zkrátili doby mezi jednotlivými akcemi, které nutí naše zákazníky k lepší platební morálce. Tak v rámci našeho oddělení si myslím, že se povedlo to, že jsme vyvinuli nějaký způsob monitoringu pohledávek, zejména pohledávek po splatnosti. U všech našich dodavatelů oddělení marketingu jsme prodloužili splatnost dodavatelských faktur na minimálně 45 dnů.
Za sebe i za svůj tým můžu být hrdý na to, že se nám podařilo sjednotit sortiment tak, abychom prostě dosahovali příznivé tvorby zisku na každém tom středisku a optimalizovali stavy jednak zaměstnanců, sjednotili technické vybavení, které dříve nebylo jednotné. Dobrých výsledků jsme dosáhli díky tomu, že jsme si s celým týmem sedli, zrekapitulovali jsme, co kdo děláme a jakými činnostmi bychom mohli ty výsledky ovlivnit. A zaměřili jsme se na zvýšení frekvence řady činností, které děláme. Takže to, co jsme třeba dříve dělali na měsíční úrovni, momentálně děláme na týdenní, jako například revize nákupů, diskuze o méně rotujících výrobcích a tak dále. Já si myslím, že nejsme hrdí na nějakou zvláštní čas. Já si myslím, že ten nejkrásnější faktor z toho je, že ty lidé to vzali za své, a že byli schopni se do toho zapojit a každý svým dílem přispět dosažení těch výborných výsledků. Rád bych využil té možnosti a poděkoval celému týmu, který vlastně byl tím strůjcem tohoto vynikajícího úspěchu. Nechtěl bych zdůrazňovat jedince, protože si myslím, že to byl kolektivní úspěch a na tento úspěch chceme v tomto roce navázat.